Důkazy zahrnují fotografie z vesmíru, pozorování lodí mizící za horizontem a rozdíly v časech východu slunce na různých místech. Ty se těžko zpochybňují, protože jsou podloženy fyzikálními principy. Interpretace může být různá, ale vědecké důkazy jsou konzistentní a silné. Tvoje takzvané důkazy jsou naprosto směšné, Nováku. Fotografie z vesmíru, falešné obrázky od NASA, která nám lže už desítky let. Lodi mizející za horizontem, to je jen optický klam, perspektiva a ty rozdílné časy východu slunce, stačí trocha kreativity, aby se to dalo vysvětlit i na ploché zemi. Rudo, chápu tvoje pochybnosti, ale důkazy jsou ověřitelné. Fotografie z různých misí a agentur se shodují. Optické klamy může způsobit refrakce, ale ne popírat zakřivení země. Různé časy východu slunce nelze vysvětlit na ploché zemi, neboť by vyžadovali složitou a nesmyslnou geometrii světla. Nováku, tvoje ověřené důkazy jsou směšné, všechny ty snímky jsou podvodně stejné, protože pocházejí ze stejného falešného zdroje, refrakce. To je jen další výmluva pro vaše neuspokojivé argumenty. Plochá země je jednoduchá a nedrží se na nikých komplexních lží jako vaše kulatá teorie. Sociální faktory jako vzdělání a přístup k informacím hrají klíčovou roli. Kdysi byla země považována za plochou kvůli nedostatku vědeckých důkazů. Kulturní mylné představy se mohou udržovat tradicemi. Historické faktory, jako je nedůvěra k autoritám, mohou vést k odmítání vědeckých poznatků. Moderní dostupnost informací pomáhá diskuzi vyjasňovat. Pane Nováku, vaše argumenty jsou směšné, vzdělání, jen indoktrinace kulatou zemí. Lidé dřív věřili tomu, co vidí plochému horizontu. Historie nás učí, že autority lžou. Věřit vědě, jen dalším lžím. Skutečné poznání přichází ze svobodného myšlení a ne slepého následování mainstreamové propagandy. Otevřte oči a uvažujte logicky. Rudo, iluze plochého horizontu je přirozená, ale věda nám umožňuje pochopit, proč se věci jeví tak, jak se jeví. Kulatost země je ověřena vědeckými metodami, jako jsou satelitní snímky a pozorování z vesmíru. Historie ukazuje, že vědecký pokrok často čelí odporu, ale umožňuje lepší porozumění světu. Logika a fakta jsou základem skutečného poznání. Pane Nováku, satelitní snímky? Fotoshop a CGI. Vaše vědecké metody jsou opět manipulace. Svobodné myšlení narušit nelze. Historie. Galileo čelil autoritám a měl pravdu. Kde je dnes vaše logika? Fakta z konference NASA. Haha, opravdu si myslíte, že by nám říkali pravdu? Probouzíme se a vidíme, že pravda je jiná.